Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate. Peter Voleben je autor knih, které se staly světovými bestsellery, jako například Tajný život stromů anebo Tajemné pouto. Sám je německým lesníkem, stará se o domácí hospodářství a přitom konzultuje otázky životního prostředí s běžnými lidmi i politiky po celém světě. Není to žádný ezoterik ani poblázněný aktivista, ale chlap, který se celý život pohybuje v lese a prakticky zná, jak spousta věcí funguje a nebo nefunguje. Vedle toho je v kontaktu s řadou vědců a popularizuje některé objevy, které zatím málo kdo zná. Věděli jste například, že vědci dnes už odhalili, že stromy komunikují a dokonce i slyší? Začíná další Houseboat Talk. Já jsem Petr Horký a vítám vás na palubě. A zvu vás. Zaklikněte si odběr, ať máte informace o dalších rozhovorech a kdo chcete, pojďte odebírat moji tvorbu včetně bonusů a dalších výhod na www.herohero.co/Petr Horký. Rád vás vidím, pane Volebene, a rád vás poznávám. Dobrý den. Děkuji za pozvání. Prosím, v kolik hodin jste dnes vstával? Myslím, že to bylo v 6.30, protože pak jsem začal krmit naše koně. Říkal jsem si, že možná vstáváte ještě dřív každý den. Po ránu to je čas, kdy řeším především povinnosti a potom si musím udělat čas na svoji administrativu, na svoji kancelář. A to je tady v našem starém domě, takže pak jenom sejdu dolů a jsem tady v práci. Dobrá, takže až skončíme rozhovor, tak se vrátíte a postaráte se o svá zvířata, stromy a všechny tvory ve vašem hospodářství. Přesně tak. Obstarám hospodářství, jak to má být. A potom půjdu samozřejmě do lesa. Očekávám trochu bouřku, takže možná to počasí nebude tak dobré. Ale ne, já budu v pohodě. To znamená, čím kratší bude náš rozhovor, tím budete radši, že? Dobrá, půjdu tedy přímo k věci, k tomu, co mám na mysli. Víte, komunikace, to je moje celoživotní téma. Cestuji po celém světě a kdykoliv, kdekoliv, kohokoliv potkám, tak to pro mě něco znamená. A když jsem si přečetl vaši knihu o tom, že stromy komunikují, tak jsem jenom vykřikl: páni, já jsem si myslel, že je to takhle možné, takže ono to opravdu funguje. Máte osobní zkušenost, že stromy komunikují? Ano, komunikují. Je to známe už docela dlouho, od 70. let. Zjistilo se to třeba na akácích v Africe, kde se pasou žirafy. Stromy začaly vysílat reakci, uvolňovaly chemické látky, plyny, varovaly sousední stromy a ty se začaly připravovat. Takže víme, že existuje spousta komunikace, a to i se zvířaty. Například nejnovější výzkum z Německa ukázal, že duby komunikují s ptáky, když mají na listech housenky, které jim ničí listy. Tyto duby volají o pomoc a pak tím přilákají ptáky, kteří se housenkami živí, takže se jich ty stromy zbaví. V lese probíhá spousta komunikace. Tajný život stromů, to je velmi známý titul. Slyšel jsem ho v autě už několikrát. Mluvíte zvláštním způsobu komunikace mezi stromy, které jsou ze stejné rodiny. Je i rozdíl, jak komunikují s cizími stromy? Nevím, jestli existuje nebo jak vypadá komunikace mezi různými druhy stromů. Předpokládáme, že prostě stromy, které jsou u sebe, by si měly mezi sebou něco sdělovat. Ale vycházíme jaksi z lidské definice rostlin. Můžu říct, že stromy v nějaké oblasti jsou na tom pokaždé trochu jinak. A rozhodují o tom velmi často houby. Například stromy v jižní Evropě jsou lépe přizpůsobeny horkému a suchému klimatu než stromy například u vás nebo jinde. A tak si vědci řekli například: dobrá, můžeme přivést stromy z jižní Evropy do Černého lesa v Německu, kde by měly dobře růst díky tomu, že se teď změnilo klima. A oni zjistili, díky molekulárnímu a genetickému výzkumu, že ty stromy z jižní Evropy tady moc dobře nerostou, protože je
nepřijímají houby. My řekneme, že je to geneticky stoprocentně stejný strom, který tu musí růst, ale houby řeknou ne, toto tady nechce. Je to tak, že člověk vnímá lidské definice, lidské podmínky. My říkáme, toto je strom, který tu může růst, ale houby řeknou ne, nelíbí se mi to. Takže když se vrátím k vaší otázce, jestli existuje komunikace mezi různými stromy, možná ano, ale možná i ostatní organismy považují tak trochu za mimozemštěny. Poprvé jsem začal přemýšlet o lese jako o sociálním prostoru, jako o prostoru, kde dochází ke komunikační interakci, když jsem byl v Zambii. Jeden místní chlapík mě vzal do lesa a ukázal mi velký strom úplně pokrytý zvláštním druhem liány, jiným tvorem možná, řekl bych. A on se mě zeptal, co tady vidíš? Odpověděl jsem, no, nějaký zajímavý způsob spolupráce. On na to ne, vidíš válku. Oni tady bojují. Je to pomalejší, než ty jako člověk uvažuješ. Ale je to velmi tvrdé a probíhá to i právě teď. A já si začal uvědomovat rozdíl mezi způsobem komunikace a mezi časem, délkou té komunikace. Jaké je to, když prostě jdete ve svém lese, kde znáte asi každý strom a každý kout, rozeznáváte dialogy mezi všemi těmi tvory, kteří tam žijí? Nerozeznávám komunikaci, která probíhá právě teď, ale ten chlapík v Zambii, o kterém jste mluvil, já jsem v Zambii byl také asi před 4 roky, tak ten chlapík měl naprostou pravdu. Tady jde o úplně jiný časový rámec. Stromy jsou nastavené na úplně jiný časový režim než my. Fungují asi 1000x pomalej než my. Takže když jste v lese, tak je to tak pomalé, že máte pocit, jako by to zamrzlo. Je to podobné, jako když teď máme Zoom meeting my dva a ostatní říkají, vaše obrázky zamrzly. Přesně tak to může působit v lese. Vždycky je to zamrzlé pro naše chápání reality. V rychlosti stromů je těžké v jednu chvíli říci, kde je boj nebo spolupráce, kde je třeba jenom komunikace. Ale pro lidi, kteří chodí po lese a fotí, bych měl jedno doporučení. Pořizujte některé fotky pokaždé z úplně stejného bodu. Díky tomu pak můžete podle těch fotek posuzovat, co se v lese děje, protože pak ty pomalé změny zachytíte. Napsal jste knihu o spojení, které jsme my lidé mývali, nebo bychom měli mít s přírodou, s veškerou přírodou. Myslíte, že toto spojení ztrácíme? Měli bychom si sednout a znovu jej najít? Vždycky to tam bylo, ale netrénujeme smysly, které to rozeznají. Například, když lidé jdou do lesa a pak bychom se jich ptali, většinou by dokázali popsat jenom to, co viděli, ale ne, jak to tam třeba vonělo, nebo co slyšeli, co cítili na své kůži. Například je překvapivé, že stromy se v létě dokáží ochladit v průměru o 10 až 15 stupňů tím, že čerpají vodu ze země a odpařují ji přes listy. Je to jako pocení a můžete cítit, jak skrze kmen stoupá studená voda ze země. Například, když se dotknete břízy, která má tenkou kůru, a pak se dotknete dubu, tak dub je o něco teplejší než bříza, protože přes tu tenkou kůru můžete opravdu cítit, jak voda ze země stoupá kmenem vzhůru. Takže je to o používání všech smyslů, které máte. Pak rozpoznáte spoustu věcí, které se v lese dějí. A když se v lese jen tak koukáte, dostanete úplně malé procento všech informací. Prosím, pokračujte, pomozte mi, když vstoupím do lesa. Jak se mám stát součástí všech věcí, které se tam dějí? Doporučil bych sednout si a počkat. Pokud jste v lese, mnoho tvorů ví, že tam jste, že je tam někdo, kdo je trochu podezřelý a neví, jestli jste lovec, nebo co jste zač. Takže existuje něco jako poplašný systém, který se po lesích šíří ho ptáci a kdekdo.
Když si sednete na 10, na 15 minut, tak se zase rozběhne ten lesní život a pak vidíte třeba krtky, nebo ptáky, nebo srnky a věci se opět dají do pohybu. Takže nespěchejte. Většina lidí, kteří dělají túru lesem, počítají kilometry, vzdálenost a já bych doporučoval nespěchat. Moc neplánujte, kde chcete být a v jakém čase. Sedněte si a kdybyste si dali třeba hodinu, to by bylo skvělé. Pak se totiž ponoříte do lesa, klesne vám krevní tlak, kompletně se uvolníte. Je to proto, že vdechujete všechny ty látky, které stromy vysílají ven pro komunikaci nebo pro obranu, začne to na vás působit a má to dobrý zdravotní účinek. To je prokázáno. Takže toto je skutečně jít do lesa. Nespěchat, přijít se uklidnit. Sednout si na veliký strom nebo k velkému stromu a pak jenom pozorovat, co se děje. Možná zavřete oči, to je dobrá věc, kterou můžete udělat. Můžete si vzít kus papíru, tušku, zavřít oči a potom nakreslit zvukovou mapu toho, co vás obklopuje. Vždycky je velmi zajímavé podívat se na takové zvukové mapy. To je skvělé, že jste zmínil zvuky. Mám kamaráda, který je zvukař, spolupracujeme spolu na filmech a jeho způsob, jak vstoupit do lesa, jak se dostat dostatečně hluboko, je velmi zajímavý. Jde o to, aby cítil les všude kolem. Říkal, že si sedne a začne odhadovat vzdálenosti podle zvuku. Můžete slyšet třeba nějaký zvon ze vzdáleného kostela. Později může slyšet třeba pochodující mravence, jak jen potichu šustí. Řekl mi, že když už rozeznává vzdálenosti, tak cítí, že je uvnitř. A pak se zase postaví a pomalu jde. Sám rozeznáš, jak rychle máš jít, říkal mi. Takže souhlasíte? Naprosto souhlasím. Nyní existuje nový vědní obor, který se zabývá zvuky rostlin. Rostliny také mohou slyšet. A stromy například mohou slyšet vodu, jak v zemi proudí přes kořeny. Dnes už víme, že zvuky hrají u rostlin mnohem větší roli, než jsme si kdy mysleli. Zjistili jsme například, že mnoho rostlin slyší zvuk žvíkání, když zvířata jedí rostliny. Například housenky nebo jeleni a podobně. Tyto žvíkací zvuky vyvolávají reakci, protože rostliny vědí, že někdo v sousedství se živí na rostlinách a začnou zahajovat obranou reakci. Tito vědci také říkají, že je možná pro rostliny problém rozpoznat, co se děje, protože my lidé a naše civilizační zvuky jsou v lese příliš hlasité. Kdybyste něco takového řekl před pár lety, tak by vás většina lidí považovala za blázna. Ale v dnešní době se vědci obávají, že naše civilizační zvuky jsou příliš hlasité pro komunikaci rostlin nebo pro registraci zvuků uvnitř rostlinného společenství. Takže hodně jde o zvuk. Jsem si jistý, že každý zná tu zkušenost, kdy jde lesem, zpomaluje a cítí ten klid. Vědomí, že je všechno tak nějak v pořádku a že je správné tady být. Jsem rád, že, jestli vám dobře rozumím, tak nemáte pocit, že všechny moderní technologie a moderní svět je špatný a že bychom to měli opustit a skočit zpátky. Jestli vám dobře rozumím, tak si myslíte, že to spojení je stále možné, jen tomu musíme věnovat svoji pozornost. Přesně tak. Jsem například fanouškem moderních mobilních telefonů. Existují úžasné aplikace, které můžete použít pro pozorování ptáků, nebo k dohledání, jakou rostlinu jste našel, nebo pro cokoliv jiného. Takže to je úžasná kombinace možností a příležitostí. Jen si musíte udržet odstup a čas od času si odpočinout ode všech těch zařízení. Zapnete si třeba letový režim a můžete se plně věnovat lesu. In flight mode, for example, and then concentrate on the sounds of the forest. And then afterwards, perhaps you. A pak třeba s pomocí telefonu zjistíte, které druhy tam jsou, kteří ptáci, co kde roste. Myslím, že toto je skvělá kombinace.
Můžete doporučit nějaké aplikace, které je užitečné mít v telefonu? Nejraději mám ptáky. Takhle je pro mě třeba výborná aplikace BirdNet, protože pozná skoro všechny ptáky podle zvuku a je velmi přesná. Existuje mnoho dalších aplikací, třeba pro rozezlávání rostlin, které si například na iPhone nebo na jiném telefonu vyfotíte a pak velice snadno poznáte, co jste našli. Stanete se vlastně malým vědcem. A pro vědu je velmi důležité, že například na aplikaci BirdNet jsou napojené výzkumné instituce, které díky vaší každé malé vědecké aktivitě mapují, v jaké oblasti se jací ptáci vyskytují. Citizen science, občanská věda, je velice důležitá a stále získává na významu, protože vědci potřebují data a získávají je prostřednictvím aplikací, jako je tato. Osobně si myslím, že je velmi důležité nevnímat svět jako rozdělený na lidi a zbytek světa. Je důležité uvědomit si, pamatovat na všechny a na všechno, objevit, rozpoznat, že stále je to jeden systém, jehož jsme součástí. Jednou z těchto věcí je právě i přijetí času. Když jsem v lese, když zpomalím a uvědomím si, že stromy mají úplně jiný tok času než my, tak se nevyhnutelně dostanu i k toku mého času. A nevyhnutelně padne i otázka na konec, na moji smrt. Máte někdy v lese stejné myšlenky? Ano. Zaprvé máte úplnou pravdu. Jsme stále součástí přírody. Nejsme nic mimořádného. Někdy si to myslíme, ale jsme stále součástí tohoto ekosystému a je velmi důležité si to uvědomit. Například teď tady sedíme v kancelářích a mluvíme a obklopuje nás jen zhuštěný materiál pocházející z přírody. Tak to je, stále jsme její součástí. Je to velmi důležité. A jak jste se ptal, taky přemýšlím o koloběhu života, o tom, že náš život skončí, aby tu bylo místo pro další lidi, aby mohli žít. Takže je to velký koloběh a my jsme stále součástí toho všeho. I když si mnoho lidí myslí, jak jste zmínil, že máme na jedné straně přírodu a na druhé straně lidi. Toto způsobuje mnohé problémy, protože ochrana přírody, to je hlavně ochrana nás samotných. Přijde mi, že někteří politici to vnímají tak, že ochranou, jakoby co si odevzdáváme někomu jinému, a že to tedy není úplně nutné. Nenapadá mě teď úplně to správné slovo, ale připadá jim, že budeme mít méně bohatství, že schudneme, pokud příliš mnoho vrátíme přírodě. A to všechno, aniž by brali v úvahu, že jsme její součástí. A ničení přírody, to je hlavně problém, který se týká nás, úplně všech. Takže je velmi důležité se znovu s přírodou spojit, uvědomit si to, vrátit se k podstatným věcem. Je dobré být co nejčastěji v lese, abychom toto spojení cítili. Mám tady další knihu. Tajemné pouto, která je o tomto spojení s přírodou. Myslím, že je moc důležité pochopit, že to není ezoterické téma. To je prostě empirická, přímočará, rozumná věc. Když najdeme způsob, jak plně využít a spolupracovat s přírodou, tak ušetříme peníze, vyděláme víc peněz, generuje to profit. Tak to můžeme fungovat i v současné době moderních technologií a celého finančního systému ekonomiky. Přesně tak. A vidíme to stále například v lesnictví. Jde o to, že jakmile si myslíme, že něco víme lépe než příroda, tak to nefunguje. Dobře, můžeme něco přidat a tím získat některé výhody. To je v pořádku. Pokud jde o lesnictví, vidíte to velmi dobře v tom, že na světě neexistuje jediný umělý les, který by fungoval lépe než přírodní les. V lesnictví si lidé často myslí, že věci půjdou lépe, když sami
sami budou řídit les. Ale ne, tak složitý ekosystém se prostě řídit nedá, ale dá se využít. Samozřejmě. Dřevo. Miluji dřevěné věci. Je v pořádku používat dřevo, ale je šílené si myslet, že s ním můžete manipulovat tak, aby stromy rostly lépe, aniž byste o tom všechno věděli. Myslím, že vědci odhadují, že asi 90% všech druhů v lese, hlavně samozřejmě bakterie, houby a hmyz, zatím neznáme. Jak tedy můžeme vědět, jak to funguje? To je jako kdybyste měl kapesní hodinky, poznal dvě ozubená kolečka a hned začal vykřikovat, prima, umím vyrobit hodinky. Je to jinak. Umíte poznat, kolik je hodin, umíte to použít tak, jako třeba my využíváme dřevo ze zdravého lesa, ale řídit to jakýmkoliv směrem, to je prostě nesmysl. Občas se potkáváte s politiky, že? Jak to vypadá? Jak to probíhá, když se potkáte? Například teď odpoledne mám podcast s německým ministrem životního prostředí. Někdy nás politici navštěvují v naší lesní akademii ve Wörthofenu, nebo jezdím do Berlína, nebo do jiných zemí. Takže je to vždycky velmi důležité. Říká vám, že je velmi důležité cestovat. Někteří lidé oponují, že v době klimatických změn se cestovat nemá, ale nesouhlasím. Je to velmi důležité, jasně, aby byl mír, samozřejmě, abychom se poznávali s lidmi z jiných zemí a potom, abychom navazovali kontakty. Někteří lidé se cítí beznadějně, pokud jde o budoucnost, pokud jde o leci, pokud jde o klimatické změny a tak podobně. Ve všech zemích po celém světě existuje mnoho lidí, kteří pracují na řešení, ale někteří mají pocit, že pracují úplně o samotě a říkají si, k čemu to je, když na tom pracuje jenom malá hrstka lidí. A proto je tak důležité se spojit, vytvořit síť a vidět, že jsme, myslím, krátce před dosažením kritické masy lidí. Už se blíží pozitivní kritické procento. Nemusí to nutně znamenat, že se náhle většina lidí bude starat o životní prostředí, ale to kritické množství znamená, já nevím přesně, 10 nebo 20% populace. A pak uvidíte masivní změnu ve společnosti. Řekl bych, že jsme krátce před zeleným bodem zlomu. To, co říkáte, je velmi důležité. Zmiňujete změnu ve společnosti. Jsem si jistý, že když si uvědomím, že i já mám zodpovědnost, že jsem součástí světa, pak je moje sebevědomí silnější. Potom uznám, že je v pořádku, že jsem tady. Mám svoji úlohu a svět mě nějak potřebuje. Jsem si jistý, že máte naprostou pravdu, že toto změní společnost. Ano. Víte, nemám rád představy, že lidstvo je pro planetu zlo. Ne. Jsme součástí přírody. A je to tak v pořádku. Měli bychom si vážit toho, že žijeme v dnešní době a být za to vděční. Myslím, že každá generace by s tou naší ihned měnila, kdyby měla možnost žít v dnešní době. Minimálně v Evropě se nacházíme v nejlepším ze všech věků a měli bychom za to být vděční. Ale na druhou stranu bychom si měli být vědomi toho, že je zapotřebí změn. Považuji za moc důležité to, co jsme si před chvílí řekli. Říkal jste, že jste důležitý, že? Každý máme právo žít, jsme důležití. Máme empatii, jsme schopni vnímat ostatní tvory a jejich právo žít. Celé to je nakonec o toleranci, harmonii a nakonec o tom, abychom měli šťastný život. Ano, už víme, že není možné, aby všechno stále rostlo, protože jsme prostě na konečné planetě. Není tedy možné mít nekonečný růst. Ale existuje teorie steady state economy. Stačí opět využívat zdroje a jen udržovat úroveň kvality života. A myslím, že vaše mise je této teorii velmi blízká. Víte, v současné době mnoho politiků říká, že bychom měli přejít na zelený růst, ale to je nemožné, protože to je prostě, když se zamyslíte nad matematikou, není možné mít růst navždy. Takže země je přesně taková, jak jste říkal. Musíme se dostat do cirkulárního systému a recyklovat. Musí začít cirkulární ekonomika.
What is it? Cycle and recycle economy. So that's exactly what it is about. Přesně o tom to je. Můžete mít růst. Můžete mít růst štěstí a spokojenosti, které se například stát Bhután snaží podporovat. Objevují se první náznaky politiků, například v Německu. Ministerstvo hospodářství uvedlo, že výroční zpráva se také změní a více se zaměří na tyto další hodnoty, protože upřímně řečeno, co je nejdůležitější z našeho života? Jde o rodinu, kontakty, společenský život. To je štěstí. Není to o tom, jak velký je růst ekonomiky. Nechceme se příliš zabývat budoucností, takže musíme mít řešení pro změnu klimatu. A jestli to znamená, že naše ekonomika poroste méně, nebo se dokonce zastaví, a na druhé straně se vypořádáme se změnou klimatu, zlepšíme věci, které pak celkově způsobí šťastnější život nás všech. Pane Volebene, vy musíte být ve velmi složité situaci, řekl bych, protože na jedné straně máte velkou zahradu, máte zvířata, o která je potřeba se starat. Máte les, který je třeba obhospodařovat. Přitom zjišťujete všechny tyto věci. Takže píšete knihy, abyste pomohl lidem, jako jsem já, najít své postavení v systému přírody a planety. A vidíte, opravdu vidíte vaše poslání, které musíte šířit po celém světě mezi lidmi. Sice nechci, abyste všechno zastavili a jedli jen rukama a zrušili moderní technologii, ale stačí malé změny a může to fungovat. Jak tedy nakládáte se svým časem? Jak se rozhodujete, co dnes necháte plavat a na co se zaměříte zítra? Moc mi pomáhá manželka a mí spolupracovníci. Tato pomoc je velmi důležitá. Například Lesní akademie zatím patří našemu synovi a jeho ženě a ti odvádějí skvělou práci. Takže to je moje osobní síť, podobná, jakou potřebují mít i stromy. Potřebují být také začleněn do sítě. A tak je můj život docela pohodový. Někdy mám samozřejmě dnů, kdy je více jednání a schůzek, a jsou dny jako zítřek, kdy budu jenom celý den v lese. Máme něco udělat? Máte zprávu, nějaký pokyn? Dělejte toto, přemýšlejte o tomto. Teď je ta chvíle, řekněte to prosím. Ano, jsou tu možnosti, co můžeme udělat. Například víme, že velké nedotčené lesy mohou ochlazovat místní atmosféru, mohou vytvářet dešťové mraky, což opravdu mohou. Takže lesy jsou naši nejlepší společníci při klimatických změnách. A proto potřebujeme víc prostoru pro lesy. A to například znamená snížit spotřebu masa. Myslím, že to je hlavní faktor klimatických změn. Jestli nechceme lidem říct, aby už vůbec nejedli maso, pak je dobré, aby ho omezili, jako tomu bylo před desítkami let. Protože v současné době máme více než 80% zemědělské půdy jenom pro živočišnou výrobu. Kdybychom to omezili, mohli bychom mít obrovský návrat lesů, což skutečně znamená, že dopad klimatických změn se dá lokálně zvrátit. To jsou věci, které lze udělat a každý strom se počítá. Například, když sedíte v horkém letním dni pod slunečníkem a pak se přesunete do stínu starého stromu, tak cítíte, že je chladněji. A to je přesně ten efekt odpařování vody, chladivý účinek stromu. Takže i na své zahradě nebo ve své ulici můžete pomoci atmosféře a maličko zabojovat s klimatickou změnou. Navíc sami budete spokojenější, protože je přece krásné podívat se z okna a vidět veliký strom. To je pravda, souhlasím. Mám na zahradě starou jabloň, která už sice nedává jablka, ale je moc hezká. Je tak příjemné pod ní sedět a jen si užívat to setkání se starým stromem a zvláštní náladou toho chladivého stínu.
Poslední otázka. Pane Volebene, řekněte mi prosím, co vy osobně považujete za důležité pro život, abyste byl šťastný? Vidím, že se usmíváte, jste kontaktní člověk. Jaké jsou tedy ingredience, které potřebujete? Jsem si jistý, že nejsem první, kdo se vás na to ptá. Je to o kontaktu, o rodině. Mám svou rodinu moc rád a mám moc rád, když jsme pohromadě, jak často to jenom jde. Moc rád jsem s přáteli. A miluji také mít kolem sebe další spokojené tvory. Například máme vránu, se kterou se přátelíme už více než 10 let a která nás každý den navštěvuje v tomto domě. Je to tak krásné vidět interakci mezi zvířaty a námi. Důležitý je pro mne také pohled na stromy, které vypadají šťastně a snad i jsou, protože jsou tam a všichni jsme společně dokonalá rodina. Toto mi dodává sílu do dalšího dne. To mi dělá radost. Toto je můj šťastný den. A tak, abych to zkrátil, šťastný den je pro mě být mezi šťastnými stromy a s mojí šťastnou rodinou. Jak důležité je pohodlí a peníze? To přece taky hraje roli. Hraje to důležitou roli, samozřejmě. Obzvlášť, když nemáte peníze, to pak máte těžký život. Když nemáte dost jídla, nebo zkrátka nemáte peníze na všechny základní životní potřeby. Ale pokud už máte určitou hmotnou úroveň, a já myslím, že mám své potřeby jídla a pro existenci pokryté, tak najednou peníze už nejsou tak důležité. Možná kromě toho, když jde o ochranu přírody. Pak s penězi dokážete opravdu velké věci. Například za peníze z knih jsme postavili budovy pro lesní akademii, kde také bojujeme proti kácení Německa, které provádí lesní správy. Státní lesní správy dělají nezákonné kácení v chráněných územích a nikdo proti nim nebojuje. Takže to je práce, kterou děláme my. A proto samozřejmě potřebujete peníze. A na to jdou peníze z knih. Takže když čtete mou knihu, zároveň také bojujete proti nezákonnému kácení stromu. Dobře, skvělé. Moc vám děkuji. Bylo to pro mě skvělé setkání. Držím palce pro vaše stávající i budoucí projekty. Moc vám děkuji. Bylo mi potěšením. Díky za pozornost, mějte se krásně a příště zase v pondělí pro podporovatele a ve čtvrtek pro ostatní se těším na setkání. Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate.